Je to tak, dámy a pánové, kluci a holky, je konec letních prázdnin a vy opět, nebo alespoň většina z vás, musí jít opět do školy. Vím, je to těžký, taky jsem musel chodit do školy a těžce jsem to nesl, hlavně po prázdninách, ale co ti může zpříjemnit začátek školního roku, je nová kolekce merče, kterou máš v popise videa, takže když na to klikneš, máš tam odkaz hned nahoře, tak si můžeš objednat penál, svítící propisku, flešky, je tam toho spoustu, jsou tam samozřejmě jako vždycky čepice, mikiny, trika, batohy, bude tam toho spoustu nového do budoucna, stejně jako tam přibývají věci teďkon, tak budou přibývat i nadále. Každopádně, když si to objednáš, budeš patřit do naší silný opičí rodiny a tentokrát se podíváme na nějaký vaše zážitky. Tohle to je jednoduše první video, nebo prostě po konci letních prázdnin, takže si myslím, že by bylo tematicky vhodné tady to video právě tematicky naladit na letní prázdniny, když nám skončily, docela odreagovačka. Nicméně, zase tady budeme hrát v pozadí Shakes and Fidget, pokud vám to vadí, video si můžete pustit na pozadí a nemusí vám to nijak vadit. No to je jedno, tady to video zase točím předtím, než se chystám jít spát, takže už jsem takový trochu naladěný na spánek a můžeme se vrhnout na první zážitek nebo dotaz, který jste mi jako vždycky psali na Instagram, budu velice rád, když mi tam dáte follow, abyste se když tak po případě mohli v budoucnu připojit do dalšího takového videa. První věc, kterou tady máme, myslím si, že to zažil úplně každý prázdniny a budete říkat i příští, po příští, kor, když vám je třeba, já nevím, 12, 13 let. Někdo mi zde napsal, zažil jsem první pravou lásku. Hele, takových prvních pravých lásek, nechci nikoho strašit, ale těch zažijete hodně, jo, věřte mi. Nemusíte mi věřit, pokud jste typ jako já, tak to zažijete až později, pokud máte jiný priority. Pokud to zažíváte teďkon, tak to budete zažívat ještě podle mě docela dlouhou dobu. Ale super, myslím si, že co se týče letních prázdnin, tak asi ses nenudil nebo nenudíš. A mě zajímá, jestli to byla taková ta letní láska, taková ta táborová, že si na táboře někoho potkal, anebo jestli i nadále spolu děláte nějaký to randísko. Posíláte psaníčka, nebo zprávy a srdíčka. Někdo mi sem napsal, mě prázdniny pokračují, do školy nejdu. Mě zajímá, komu pokračují prázdniny. Tak mi napište do komentářů, jestli vám někomu z vás prázdniny pokračují a z jakého důvodu. Jestli fakt vám prázdniny pokračují, protože prostě vaše škola nebo okres nebo nevím co to tak má stanovený, anebo jestli je to kvůli tomu, že nejspíš tady ten jedinec, který to napsal, si prázdniny udělal sám, buď tím, že má nějakou, já nevím, dovolenou, že je někde pryč, anebo že prostě přemluvil mámu a tátu, aby nikam nemusel, nedělejte to, choďte do školy, když vám nic není. Já jsem častokrát předstíral, že mi není dobře, abych nemusel do školy, ale nebylo mi dobře psychicky na to, abych do té školy byl schopný jít, ale to není skoro každý, jako chodit psychicky třeba někam, kde ho to prostě nebaví, chápete, ale to bylo třeba někdy, kdy mi bylo fakt jako šeredně blbě psychicky, neměl jsem žádnou rýmu, nebolelo mě vůbec nic, ale rodičům jsem vždycky říkal, mě strašně bolí břicho, a mě strašně bolí hlava, něco prostě jsem se vždycky vymyslel. A vždycky jsem to uhrál dobře a řekl bych, že jsem docela dobrý herec teďkon, což asi úplně mi nepřidává moc jako na reputaci, ale někdy se to v životě hodí. Můj každodenní zážitek je, že koukat na, cože? Prostě tady slečna napsala, že její zážitek o prázdninách byl to, že každý den koukala na moje videa. Krásný zážitek, normálně ti to závidím. Vůbec si neříkám, že šmarec mi to sleduje za no lifery, že o prázdninách sledují moje videa, mají z toho zážitek. Ne, samozřejmě mě to lechotí, jo, já chápu, nebo já jsem i čekal, že tady takový zprávy budou, jich tady dokonce víc. Mega vás cením. Můj zážitek byla jízda v Monster Trucku. To je hodně dobrý zážitek, pokud se já nemýlím, tak já jsem nikdy v Monster Trucku nejel. Jako hádám, že ty si asi seděl jako spolujezdec, protože podle profilovky ti je třeba tak maximálně 15, tě nechci urazit jako, ale hádám, že asi 15letý borec by nemohl řídit Monster Truck, ale já bych si někdy chtěl strašně zkusit zařídit Monster Truck. A mě zajímá, jaký řidičák musíte mít na Monster Truck? Jestli teda vůbec musíte mít řidičák na Monster Truck, ale hádám, že jo, pokud si teda pojedete na ulici, ale třeba někdy na nějaký jakoby dráze, nebo někde, kde by to bylo povolený, bych si chtěl zkusit řídit Monster Truck. Nicméně, pokud se tady kvůli SF Game, tak si můžete takhle podívat, co tady mám v inventáři za super věcičky. Myslím si, že jsou skvělý. Teď se mi o to staral chvíli kámoš, takže ho cením. Čau kámo, zdravím Jiřího, který na tady to video stejně 100% nekouká, ale i tak zdravím. Znova můj každodenní zážitek bylo koukat na tvé videa. Hezký, super prázdniny, gratuluju, super. Lepší než dovolená u moře. Jinak, abych tady vyjádřil něco ohledně svých prázdnin. Dle mýho názoru a prostě podle mě, tady ty prázdniny utíkaly strašně pomalu. Mě ty 2 až 3 měsíce prostě utekly strašně, ale strašně pomalu. Třeba to, co se odehrávalo, nebo co jsem, byl jsem prostě na Maledivách na začátku prázdnin a mně přijde, jako by to bylo třeba před půl rokem. Což prostě nebylo před půl rokem, jo, jako bylo to v červnu. Chápeš, prostě v červnu
jsem byl na Maledivách. Před 3 měsíci jsem tam nějak letěl, nějak 2.7. Přijde mi, jako bych tam byl před 5 rokem. Nerozumím tomu, nechápu to, ale nestěžuju se. Jako lepší, aby vám prázdniny neutíkaly, než utíkaly. Ale zase se říká, že když se hodně nudíte, tak vám prázdniny nebo jakýkoliv čas neutíká a pokud se na něco těšíte, tak vám to ještě neutíká. Ale když právě, že si něco užíváte, tak by vám to mělo utíkat rychle. Nebo by vám to mělo připadat, že vám to utíká rychle. Nevím, nerozumím tomu. Každopádně nám tady další quest, třeba tady ten 7,5minutový znova a jdeme na další vaše zážitky a dotazy. Natočíš někdy video s tvojí frajerkou? Někdy možná ano, neslibuju to, nemám nic v plánu, pokud něco někde natočíme, tak natočíme, nic proti tomu nemám, ale zatím na to nemám nějak náladu, ani žádný nápad, co bych s ní natočil, ale kdybych si něco chtěl natočit, tak to je nějaký video, který bude mít větší kreativní hodnotu. Neposadil bych ji tady vedle sebe a říkal, čau, tohle je moje přítelkyně, dneska se koukneme na Reddit, dneska se koukneme vole na reakci, nebo na reakci na Minecraft, prostě ne, udělal bych s ní nějaký jakoby video, na který bych byl o něco víc pyšnej. Zážitky. Plavání 5x10 km za 2 měsíce. Jakoby 5 km je hodně, já jsem třeba 5 km vždycky běhal každý den, jednu dobu. 10 km by bylo hodně, kdybych běhal, a ještě, že bych to plaval, to je jako hustý. Pokud v kuse, tak mega dobrý, i kdyby to nebylo v kuse, tak to je hustý, jako. Kdyby si každý den po prázdninách plaval 10 km, to už by se zase utopil, kámo, z té únavy. Ale ne, mega cením. Mě zajímá je, jakoby průměrně rychlejší, když plaveš nebo běháš. Podle mě asi když běháš, ne? Jako ve vodě je to asi jako něco těžší, nebo nikdy jsem neviděl plavce, že by byl rychlejší než běžec. Jako kdyby si běhal vedle bazénu a plaval by si tam, nebo kdyby tam někdo plaval a někdo by běhal, tak asi logicky nebo logicky. Pokud by byl ten běžec opatrnej, tak by asi vyhrál, ale jelikož to je bazén a jsou tam dlaždice většinou, tak by podle mě ten běžec spíš uklouzl a utopil se v tom bazéně, nebo se prostě tam někde rozsekal a rozbil si hlavu a ten plavec by potom vyhrál, ale podle mě to běhání je normálně rychlejší. Já jsem normálně úplně teď zase nějaký vyplay. Gamer, real gamer mi teďko napsal zážitek ze svého léta. A to je to, že mu holub posral čistě umytý auto. To bych sem fakt jako nechtěl. To bych sem nechtěl. Jako abych řekl pravdu, já nemám ani auto, takže přesně nevím, jak by mi to asi úplně vadilo, ale je to asi jako kdyby mi posral, já nevím. Umytý auto, no prostě, já nemám umytý auto, já nemám ani špinavý auto. Koncert Billie Eilish v Praze. Velmi cením koncert Billie Eilish v Praze. Jsem to bez tak řekl úplně jak idiot, to je jméno, ale já ji neposlouchám, ale mám její album v telefonu a poslouchal jsem to jednu dobu, jako chvilku, jen tak jako ze zajímavosti, ale je to dobrý, cením to, dobrý vkus. Hetkon, tady máme dotaz, spíše jak jsi užil prázdniny ty, že ty jsi mi bez tak napsal tu zprávu, aby jsi šplhal, pak se na to video ani nepodíváš, Jako tak to se jako většinou u těch otázek děje, ale tak odpovím vám, byť se na tady to video koukáte. Poslední dny prázdnin jsem byl hodně doma, jako tady takhle v pokoji, točil jsem videa s tím, že jsem je ani nepředtáčel, já jsem vždycky natočil video a další den bylo vydaný, anebo jsem natočil 2 videa a prostě byly vydaný ty následující další dny, s tím, že jsem vůbec nic nestíhal, jo, prostě poslední měsíc nebo poslední 3 týdny prázdnin jsem si moc neužil, ale co jsem si užil, byl začátek prázdnin, kde jsem byl vlastně na Maledivách s svojí přítelkyní a potom jsem byl na začátku srpna, pokud se nemýlím, buď na konci července, anebo na začátku srpna. Prostě jsem na začátku srpna, na začátku minulého měsíce, prostě před měsícem, letěl do Paříže, Disneylandu, tam jsem si to taky velice užil a celkově bych řekl, že tady ty prázdniny jsem si užil docela dost. Dřív jsem hodně trávil prázdniny s rodinou, nebo na táborech, vlastně byl jsem i na Geek Campu, to je pravda, ale abych řekl pravdu, na tom Geek Campu jsem si to sice jako užil, jako tábor, prostě super, ale jak nejsiš prostě na tom kempu to dítě a máš tam za něco nějakou zodpovědnost, tak se celý ten kemp, nebo prostě podvědomně se celý ten kemp stresuješ a máš prostě úplně takový, jako že ty vole, já tam ten týden prostě jsem jako skoro za trest, přitom to tak jako ani není. A jednoduše prostě tábor si nejvíc užijete jako dítě, i když máte nějaký pravidla, i když máte rozcvičku, nebo která vlastně ani není na Geek Campu. Vlastně jenom dobrovolná. Každopádně, i když tam mají večerku a nemají tam jakoby žádnou zodpovědnost na nějakým programem, jenom ho prostě musí dodržovat, tak prostě jako dítě si tábor užijete nejvíc, ať už je to jakýkoliv tábor, ať už je to Geek Camp nebo nějaký tamhle tábor v lese, to je úplně jedno. Shrnutě, prázdniny jsem si užil, i když jsem se polovinu prázdnin stresoval, protože jsem nic nestíhal a všechno jsem dělal na poslední chvíli. Já jsem vždycky zvyklý si všechno předtáčet, předpřipravovat a teďkon posledních prostě pár dní nebo poslední 3 týdny prázdnin jsem všechno dělal na poslední chvíli, do poslední hodiny, do poslední minuty a nic jsem nestíhal. Dám si arénu, zabiju tady nějakýho random ňoumu, pokud on nezabije mě, zabil jsem ho jak pán, říkejte mi šif. Dám tady nějaký poslední quest. Někdo mi tady psal, že si zlomil nohu.
A psalo mi tady víc lidí, že se něco zlomilo. Je aspoň vidět, že ty prázdniny jste měli aktivní a že jste opravdu jenom neseděli u mých videí. A jakoby dávajte na sebe asi pozor, no, já jsem v životě nikdy nic neměl nic zlomenýho. Nikdy nic nikdy, viď? Ještě čtyřikrát řeknu to nikdy. Prostě nikdy v životě jsem nic neměl zlomenýho. Měl jsem jednu vlastně zlomeninu a to byl zlomený malíček, protože jsem si ho ukop o skříň. Jsem běžel, kopl jsem se do toho jakoby malíčkem, vlastně do té hrany. A zlomil se mi malíček, to vím. Pak co se mi stalo, že jsem jednou dostal pukem ránu a tady ten prst, jakoby ten poslední článek, jak máš prostě tu kost, rozumíš, jak prostě přes asi tik-tak. A představ si, že ten tik-tak je prostě vykouslej a je tam prostě, jak kdyby tam byl jakoby Pac-Man, jakože by z toho tik-taku udělal Pac-Mana. Tak já jsem měl prostě z článku Pac-Mana, prostě jsem ho měl naštíplej. To hodně bolelo, ale nebyla to žádná zlomenina, nějak jsem to úplně neřešil, vím, že si mi tam dali nějakou tu blbost, jak se dává prostě na prst a měl jsem to tam nějakou dobu. A pak jsem si teda vykloubil pravou nohu. Hele, dáme tady úplně poslední dotaz a ten je docela funny, nebo dotaz, zážitek. Na dovolené mě štípnul krab do prdele. Největší nezapomenutelný zážitek. Tak, paráda, super, gratuluju, že ti štípl krab do ř***y. Byl to je skvělý. OK, dámy a pánové, tohle to je všechno pro tady to video. Já se těším, až se půjdu dneska vyspat, protože zítra začíná školní rok. Dneska je totiž ještě neděle. Já vám přeju hodně štěstí, hodně úspěchu do školního roku, ať vám to rychle uteče, ať nemáte žádný špatný známky, po případě poznámky a pokud je, tak ať vás za to máma nebo táta nezbije. Ještě jednou, budu velice rád, když se necháte like, odběr, zvoneček, znáte to, v popise videa odkaz na merch, máš tam tady ty skvělý polštáře, tady ty skvělý čepice a já už mizím do pryč, protože jsem velmi unavený. No nic, můžete se podívat na ostatní videa, já se na vás budu těšit do dalšího videa a doufám, že i přes ten školní rok budete nadále sledovat aktivně moje videa. No nic, budu se na vás těšit do dalšího videa a zatím čus.